Přijali jsme pozvání do Benátek na Dizeru, abychom se účastnili slavnostního otevření zrekonstruovaného domu číslo popisné 44, který bude sloužit místní základní škole. Kapacitu základních, ale i mateřských škol v Benátkách nad Jizerou řešíme systematicky. Nejdříve jsme si nechali zpracovat demografickou studii, která nám vlastně popsala, jak nám bude přibývat dětí různého věku v našem městě. Do té demografické studie jsme samozřejmě zahrnuli i sousední okolní obce, pro které jsou Benátky nad Jizerou přirozeným centrem. A jejichž děti samozřejmě navštěvují naše mateřské i základní školy. Ze staré budovy, která dříve v minulosti sloužila jako hostinec, poté sloužila jako rodinný dům a nakonec byla dlouhodobě opuštěná, máme dneska moderní školské zařízení, ve kterém sídlí jak školní družina, tak kmenové třídy žáků základní školy Husovo náměstí. Před 3 lety, když někdo šel kolem této budovy, nikoho nenapadlo, že tu dnes bude krásná moderní školní budova. Máme i další nemovitosti v Benátkách nad Jizerou, které vlastně hodláme podobným způsobem přeměnit v buď předškolní, anebo školní zařízení. Věřím, že všichni benátečtí, ale také ty sousedé z těch okolních vesnic ocení, že děti mají moderní prostory, a doufám, že se nám podaří pokračovat v tom generelu, který jsme si určili před několika lety, další etapou, a to bude výstavba nového pavilonu školy na Kosince dole pod Benátkami. V průběhu projekčních prací jsme spolupracovali s kanceláří HP Arch pana architekta Havlise a s paní architektkou Římalovou, kteří tedy navrhli tu budovu jako velmi moderní. A co se týče jako následné realizace stavby, tak ta spolupráce po výběrovém řízení byla jako poměrně dobrá s představitelstvím Štíc, kdy teda pánové stavby vedoucí a vůbec všichni zaměstnanci se snažili a je to i vidět na realizaci, odvedli jako velmi dobrou kvalitní práci. Původní záměr byl pouze 3 oddělení školní družiny, s kapacitou asi 80 žáků, ale postupem času, kdy došlo k přibývání žáků u nás ve škole, jsme tento záměr trochu museli přehodnotit a nebudou to jenom 3 oddělení školní družiny, ale v podstatě jsou to připravené 3 kmenové třídy pro prvňáky, z kterých ještě v letošním roce využijeme 2 pro právě potřeby prvňáků. Samozřejmě tyto prostory usnadní naši práci, a děti se budou konečně pohybovat v něčem opravdu krásném.